Kolikrát na to musím jít? Já vás tady zdravím, mé jméno je Kamila Kolečkářová a jsem facilitátorka a praktička metody Access Bars. A právě tady tuto otázku jsem už párkrát dostala. Já bych se o ní dneska chtěla pobavit, protože tato otázka v podstatě vůbec nepatří žádnému praktikovi Access Bars, protože barsy jako takové jsou o tom člověku, který přijde a co je ochotný vlastně přijmout on za změnu. Každý člověk, ať třeba dva lidé řeší stejnou věc, ale můžou ji řešit různé časové období. A to znamená, že různé časové období se jim to vlastně vrývá víc a víc do myšlenek a do vztahu a do všeho vlastně kolem. Takže člověk, který řeší nějakou situaci měsíc a přijde na barsy, tak může přijít jednou a bude úplně v pohodě, ale člověk, který řeší tu samou situaci 10 let, tak bude muset přijít například 10krát. A já vám tady teďka řeknu 2 otázky a ucítíte úplně jinou energii. Kolikrát na to musí mít? A nebo jak často na to musí mít? Když se mě někdo zeptá, kolikrát na to musí mít, tak já úplně už mám pocit, že ten člověk vůbec není připravený na tu změnu, na to vůbec přijmout, že by chtěl nějakou změnu. Ale slyšel o této metodě, že by eventuálně nějakým způsobem mohla pomoct. Já věřím, že mě chápete, jak to myslím. Ba naopak, když se někdo zeptá, jak často na to mám chodit, nebo jak často bych na to měl chodit, tak na tohle to taky nejsem jako schopná odpovědět, protože ten člověk by měl přijít přesně jako tak často, jak on cítí, že to potřebuje. Někomu to stačí jednou za 4 roku, někomu jednou měsíčně, někdo chce každý týden. Já vím, že tady tahleta metoda je taková jako inovativní, že ji opravdu zatím v České republice zná jako velmi málo lidí, ale a proto mají pocit, že když po prvních barsech se jako jim nezměnil úplně kompletně život, tak je tam asi bylo něco špatně a že to na ně nepůsobí. Ale už se nám mnohokrát s kolegyněmi stalo, že třeba se ti klienti ozvali za 14 dnů, za měsíc, jo, změnili práci, změnili partnera nebo našli konečně životního partnera, začali komunikovat doma s partnerem jinak, mají úplně jiné vztahy, ale není to jakoby ze dne na den, ale jsou ochotní ty klienti sledovat, že se něco jako jiného děje a pak postupem času si uvědomí, hele jo, teď ono je to od té doby, kdy jsem byla na barsech. Když člověk vlastně vyzkouší ty barsy a pak zjistí tady ty třeba změny i po další době, přijde znovu, pak zjistí, že opravdu se cítí jako skvěle po těch barsech, že je takový uvolněný a řeší všechno s absolutní lehkostí, tak třeba chce ty barsy častěji a častěji. A samozřejmě chápu, že nemůže chodit třeba každý den a platit to, tak potom právě tady tihleti lidi si dělají kurzy, dělají si je s partnerem nebo s dětmi, kdy děti do 15 let ty kurzy mají zdarma a vzájemně si doma vyměňují barsy. A pak ty rodiny vlastně fungují a komunikují úplně jinak. Naprosto chápu, že barsy jsou inovativní věc a já chci dosáhnout toho, aby to bylo normální. Aby když se řekne Access Bars, tak aby každý věděl, o co jde. A abyste se potom už neptali, hele, kolikrát na to musí mít. Zeptáte se svého maséra, kolikrát musíte jít na masáž. Zeptáte se v lékárni, kolikrát si musím nalepit tu náplast proti kouření, abych přestala kouřit. Zeptáte se jako někoho, hele, kolikrát musím cvičit, abych zhubla 10 kilo. Jo, kolikrát se musím vyspat s manželem, abych otěhotněla? Kolikrát musím jít na tu kosmetiku, abych už měla pěknou pleť? Kolikrát musím uklidit dům, aby byl konečně pořád čistý? Ptáte se někdy na tyhle ty otázky někoho? Já si myslím, že asi ne. A pokud to s vámi nějakým způsobem souzní tady tahle ta metoda, tak ji přijďte vyzkoušet a přesně v takovém, jakém stavu je váš život, pak potom tolikrát budete chtít jít na barsy. A nebo pak naopak vlastně pochopíte, že čím častěji si ty barsy budete dělat, tím ten život budete mít lepší, radostnější, lehčejší a budete chtět chodit jako pravidelně. Protože pokud chci mít pěknou pleť, tak chodím pravidelně na kosmetiku. Pokud chci mít čisté a pěkné vlasy, tak si je pravidelně myji. Pokud chci mít pěkné nohy, tak chodím pravidelně na pedikuru. Pokud chci mít pěkné zuby, tak chodím pravidelně k zubaři.
Pokud chci být zdravá, tak dodržuji nějakou prevenci, chodím pravidelně k lékaři. Já neříkám, že tahle ta metoda je pro všechny. Jo? Já chci pracovat s těmi, kteří chtějí mít všechno ve svém životě. V lehkosti, radosti a slávě. A všechny tyhle ty lidi vítám a vřele ráda je přivítám na Barsech. A věřím, že do budoucna bude v každé vesnici, v každém městě někdo, kdo ty Barsy bude dělat. Pojďte mi pomoct téhleté techniky udělat normální věc.